Vypařování probíhá za každé teploty, při kterém kapalné skupenství existuje. Chceme-li kapalinu přeměnit v páru téže teploty, musí kapalina přijmout skupenské teplo vypařování. Toto teplo kapalina odebírá z okolí. Rychlost vypařování závisí na teplotě kapaliny a velikosti volného povrchu kapaliny, protože k odpařování dochází jen z povrchu kapaliny. Z výsledků pokusů je vidět, že se různé kapaliny vypařují různě rychle. Pokles teploty na grafech představuje množství tepla, které bylo potřeba k odpaření kapaliny z čidla teploměru.